Pravidelné čištění ulic je nezbytné. Zaměstnanci pražských služeb tak komunikaci zbavují štěrků, nečistot a především prachových částic. Aby mohli chodci užívat chodníky bez zbytečných dýchacích potíží, probíhá důkladné čištění všech ulic dvakrát do roka. První to čištění začínáme v dubnu, to probíhá až do června, kdy na prázdniny přerušíme toto čištění a druhé kolo u těch jednotlivých bloků se začíná v září a končíme před začátkem zimní sezóny, to je do konce října. Aby byl úklid kompletní, je nutné uvolnit komunikaci. V opačném případě se řidiči nevyhnou pokutě za technický úkon. To znamená, že je vozidlo přemístěno a poté vráceno zpět. Na plánované čištění upozorňují s předstihem dopravní značky. Je to typické dopravní přenosné značení s informační tabulkou, kde je přesný datum a čas. Na rozlehlých parkovištích jsou použity zónové značky. O plánovaném čištění se mohou řidiči dozvědět také prostřednictvím webových stránek technické správy komunikací, kde přímo po zadání své ulice zjistí datum toho čištění prvního i druhého. Je možné také využít služby TSK Info, která informuje řidiče při každém čištění skrze jejich e-mailovou schránku. Ulice se čistí opravdu důkladně a tam, kde nepomohou stroje, nastupují šikovné ruce. V první fázi nastupují metaři, kdy přijdou se škrabkama a s uštětama vlastně vymetou to, předmetou to, připraví to pro ty malý a velký samozběry. Ty pak odklidí větší nečistoty. V závěru přichází na řadu největší vůz, který ulici pokropí. Čištění probíhá v naplánovaných blocích tak, aby bylo omezení pro řidiče co nejmenší. Mimo tento důkladný proces se větší komunikace uklízí pravidelně podle potřeby. Hlavní město Praha vynaloží ročně na úklid komunikací kolem 56 milionů korun.